jak na dovolené, to je dokonalá dovolená. Já se dobře vyspím, vstanu, celou dobu jím a potom můžu kázat. Halleluja. Můžu sloužit slovem. Zažívám tady úžasné chvilky, úžasný čas mezi vámi. Vlastně to je až neskutečný, že jsme nedávno mluvili jenom přes Skype a teď tady stojím. Halleluja. Jste úžasní lidé. Víte, a včera byla spasená jedna duše. Tam ta sestřička. Dneska si přišla ještě jednou pro modlitbu spasená. Protože říkala, že nestíhala. Jak jsem se modlil, aby po mně opakovala. A víte, kde je Pavlík? Tam je Pavlík. Víš, on se cítil v pátek zarmoucený, že tě nevedl hned v pátek k Pánu. Ale víš co, kdyby tě v pátek vedl k Pánu, tak by v sobotu nepřišel nikdo. Ty jsi princezna. Bůh ti věnoval veškerý čas a víte, v písmu je napsáno, že se celé nebe, nejenom anděle, celé nebe se raduje nad jedním spaseným. Halleluja. A ty 2000 kilometrů, nebo jak je to daleko, to za to stálo. Kvůli tobě jsem přijet. A vy jste včera udělali nádhernou práci. To, co jste včera předvedli, jak jste vlastně zorganizovali to všechno, to je prostě Bůh. To je, buďte takový, služte Pánu, předávejte evangelium dál. Pavel byl zarmoucený, že to možná podcenil. A já jsem mu říkal, Duch Svatý skrze tebe mluví a on ti dá ta slova. A bylo to přesně, Pavlík. Bylo to přesně. Víte, a on často ďábel přichází a říká vám, udělal jsi to špatně. Nejsi schopen, protože na to nemáš. Ale ono to není o tom, co umíme. To je o tom, kdo je v nás. Amen. A on vám dává slova. On vám dává slova, které vy máte říci. A často vy řeknete něco, co jste nechtěli, nebo jste si mysleli, že jste to měli říct jinak. A pak zjistíte, že jste to řekli absolutně přesně, protože Duch Svatý mluvil. Aleluja. Nestyďte se, jsou ve vás dary. Nemyslete si, že nemůžete sloužit. Že nemůžete lidem říkat evangelium, teď každý jeden z vás má svědectví, co jste prožili s Pánem. Já jsem dneska slyšel úžasné svědectví. Tam od, jak ti říkají? Od Gejzy. A říkám, a ty tady mlčíš, ty tady sedíš. Tohle to mi říkáš a tady sedíš. A nikomu nic neříkáš. Teď v písmu je napsáno, oni nad ním zvítězili pro krev beránkovu a slovo svého svědectví. Víte co? Učení, o tom se můžeme přijít, ale o tom, co ty si prožila, se s tebou nikdo přijít nemůže. Amen. Na to je ďábel krátkej. Protože ty víš, co jsi prožila. Ty víš, co jsi prožil. A nikdo ti to nemůže vzít. A jestliže Gejza vyjde a řekne lidem, já jsem viděl Ježíše, já jsem byl v nebi s ním, a on tě pozývá, abys tam byl také. Kdo se ti bude vzpírat, prosím? Maximálně si řeknu, že jsi blázen a to je taky dobrý. Aspoň si o sobě nebudeš myslet, Halleluja. Nebojte se, nestyďte se. Já zjišťuju, že Romové často dají hodně na to, co si o nich lidi myslí okolo. Důležité je, co si o tobě myslí Ježíš. Co si o tobě myslí Ježíš. A víš co? On si o tobě myslí jenom to nejlepší. On tě miluje. My si někdy připadáme tak důležití. Připadáme si důležití a Pán nás vidí jako ty malí děti. Jak strkáme ty všechny věci do pusy. Co tam nepatří. A Pán miluje se na tebe dívat a sledovat tě, jak to děláš. Tak jak já sleduju Sárušku nebo Jošíka, jak dělají věci a někdy divočí a jsou to moje děti. Jsou to moje děti a mně stačí se na ně jenom dívat. A něco nakreslí. A není to dokonalý, ale to v mých očích je to dokonalý. Protože ho miluju. A každého jednoho z vás Otec miluje. On se kochá v tom, co děláte. Jednou mi Pán ve vidění ukázal, jak vypadám.
Když jsem uvěřil, bylo mi asi 18, já jsem uvěřil v 17, asi v 18 jsem byl takový bleskový vidění, když jsem sám sebe viděl, jak jdu s tím batuškem Coca-Cola na zádech. V tom jsem měl Bibli od hořčice. Jednou se mi na to vysypala hořčice, takže když jsem otevřel Bibli v církvi, jak se šel sliny, jak to vonělo na skupince. A já jsem se musel smát, jak mě Pán viděl, nebo jak já jsem se viděl, tak jsem se musel smát, ale Pán mě miluje. On miluje, rozumíte, kázal jsem evangelium vhod, nevhod. Kázal jsem evangelium vhod, nevhod. To je dvousečný, že? Vhod, nevhod pro ně, vhod, nevhod pro mě. Ať se mi to hodí nebo nehodí. Kážu evangelium. A evangelium je radostná zpráva. Je to radostná zpráva o tom, co Pán pro nás udělal. Že nás vykoupil. Za to se přece nemusíme stydět. Musí se stydět za to, že jsi Boží syn? Podívejte se někam do Saúdské Arábie. Tam je syn šejka a dá ti vědět o tom, že je syn šejka. Podle toho, jak se chová, podle toho, co má. A víš co, ale v Kristu to by bylo všechno darováno. Máš všechno. Je napsáno, že všechno, co potřebuješ k božnému životu, ti darovala jeho božská moc. Když jsi uvěřil. Všechno máš. Všechno máš. Pán tě zaopatřuje. Pán tě chce vést na to místo v něm, kde ti nic neschází. A to není vždycky jenom o penězích. To je o tom, že jsi šťastný, že jsi spokojený, že jsi tam, kde tě Bůh chce mít, a to je milost. Rozumíte, to je rozklíčovaná milost. Rozklíčovaná milost je, že se líbí Pánu tvoje cesta, že jsi v jeho vůli. A je v tom moc. Prostě každý touží být na tom místě, kde ho Pán chce mít. Protože tam se rozhojňuje milost. A skrze tebe Pán si tě používá jako svůj nástroj. A není to o nás. Apoštol Pavel říká, nechlup se něčím, co jsi dostal. Je to, rozumíte? My jsme všechno, je to z milosti. Pán Ježíš zaplatil, je to zdarma. A jak jsem říkal včera, ale nebylo to levné. Je to zdarma a nebylo to levné. A víte, kdyby nás tady Pán nepotřeboval, aby jsme evangelium donesli dalším lidem, tak nás vezme hned domů. Myslíte, že by vás tady nechával, abyste se tady tím museli protlačit tím vším? Okamžitě. My jsme tady proto, aby jsme lidem přinášeli evangelium. A až poslední člověk, o kterém Bůh ví, že patří do církve, přijme Ježíše Krista jako svého Pána a Spasitele, tak jsme v tu ranu v nebi. Už je církev kompletní a jdeme domů. Ale dokud církev nebude kompletní, tak tady musíme zůstat, aby jsme sloužili. To je jediný důvod, proč si tady na zemi. Jediný důvod, aby jsme sloužili. Aby jsme ještě posloužili našim bratřím, kteří mají přijít do Božího království. Až v poslední vstoupí, jdeme do nebe. A tam už budeme navždy s Pánem. Haleluja. Haleluja. A to je dobrá zpráva. A víte co, ale Pán nás vybavil, nenechal nás tady osiřelé. Není to tak, že on odešel do nebe a nás tady nechal osiřelé. Poslal ducha, svého ducha pravdy, který nás uvádí do všeliké pravdy, který nám oznamuje věci, které mají nastat. A my, když se sejdeme v církvi, tak jsou tady dary. A někdo má proroctví, někdo má chválu, někdo má píseň, někdo má slovo povzbuzení, někdo má dar dávání. Včera jsme se bavili u Eli, už si to Eliška? Eliška? Ela, tak já si to zapamatuju jako Eliška. Princezna Zemlejna. Eliška. Tak ona úžasně dává. Rozumíte, jenom ten čas, který nad tím stráví, to nádobí, to vaření, to samý Daluš. Dávě Daluš.
Prosím vás, my vstaneme a máme snídaní na stole. No, je to vůbec snídaně? To je první oběd a pak následuje druhý oběd. Haleluja. A to vlastně vy nám dáváte srdce celý. Jo, to je úžasné, jak se o nás staráte tady. Haleluja. Ale je to dar dávání, je to dar. A teď, když se sejdeme, tak vlastně každý jeden z nás by měl mít prostor na různých shromážděních, aby ty dary v něm mohly působit. Aby mohli skrze něj, skrze ty dary, co jsou v nás, být povzbuzením pro ostatní. Častou chybou dnešní v církvích bývá, že jsou tam prostě jenom vyvolení lidé, kteří přinášejí slovo a vlastně ty dary, které jsou mezi vámi, už nedostanou prostor. A Martin říkal jednomu bratrovi v Prostějově, který nevím jak dlouho, ale on má dary uzdravování a touží se modlit za lidi a prostě a modlí se za lidi a jezdí k němu z celé České republiky domů a jsou uzdravováni. A představte se, že chodil do církve a nedostal prostor. Prostě nedostal prostor, aby se za ty lidi v církvi modlil. A to je docela šupa, když v tobě hoří dar, který nemůžeš použít. A teď ve vás ty dary různý jsou. A vy potřebujete sloužit Pánu a dobrý je na ulicích, abyste kázali evangelium lidem. A víte co, rovnou se modlete, rovnou na ně vložte ruce, zeptejte se, za co se u nich můžete modlit a vložte jim ruce a modlete se za ně a uvidíte, že na těch ulicích budou uzdravováni. Budou uzdravováni a nečekej, že to přijde udělat Pujo. V tobě jsou ty dary. V tobě jsou ty dary. A tam se naučíš naslouchat Duchu Svatému. Tam se naučíš, v praxi se naučíš vlastně být citlivý na Ducha, abys dokázal vlastně reagovat na jeho podněty. Abys dokázal buď se modlit za nemocné, anebo vlastně přímo vidět třeba do jeho života, co potřebuje, v které oblasti pomoci. Když začneme sloužit na ulicích, tak jak já jsem začal v těch vlastně hned, jak jsem uvěřil v Pána Ježíše Krista s tím batuškem Coca-Cola, tak jsem hned začal lidem sloužit. Hlava nehlava jsem kázal evangelium. Modlil jsem se za nemocné. Prostě u nás v církvi byla sestřička, za kterou jsem chodil na návštěvu jako paní už to byla, vdaná a měla obchod, nebo byla prodavačka v obchodě. A jednou jsem za ní přišel, protože jsem měl dost času jako mladý člověk do toho obchodu. A já si říkám, a prosím tě, proč ty nemáš děti? Ona mě to tak vyhovuje a tak. A já jsem si říkal, že to za blbost, jako. 18letý kluk, já jsem neměl žádnou teologii, jo. Takže jenom Boží slovo jsem četl a ona, mě to tak vyhovuje. A říkám, a chceš děti? A on, no tak jo, tak já se za tebe budu modlit. Vložil jsem na ní ruku, modlil jsem se za ní a za 9 měsíců nebo za 10 se jí narodila holčička. Ale já jsem na ní jenom vložil ruku. To nějak odpovídalo měsíčně. A pak jsem se dozvěděl, až měla tu holčičku, že ona vlastně tolikrát potratila, že měla strach otěhotnět. Rozumíte? Ale já jsem neměl teologii, mě tenkrát, jako dneska bych si asi ani nedovolil na danou ženu vložit ruku, že? O samotě někde v tom obchodě, že? Ale prostě Duch Svatý mě půdil, jsem si říkal, jaká je to blbost, aby taková žena neměla dítě, proč ho vlastně nemá. Duch Svatý ve mně prostě pracoval, ale on bude pracovat i skrze tebe. Amen. To není o vyvolení, to není o tom, že představte si, že Bůh si chce použít každého, kdo je ochotný. A představte si, že v Biblii se píše o Ananiášovi, ne o tom, co umřel. Ve skutcích, že podváděl v církvi a zemřel. Třeba ten Ananiáš, tam je napsaný jistý muž, to nebyl ani bratr.
Jo? Ananiáš a Zafira. Někdy to křesťané používají, jako že Bůh zabíjí lidi a tak, to je nesmysl. Jo? Ho zabil ten hřích a nebyl to ani bratr. Není napsáno, že to byl bratr, není napsáno, že byl svatý, je napsaný jistý muž. Když sem přijde nějaký člověk, který ho neznám a dozvím se, že se jmenuje Pavel, tak já řeknu, přišel jistý muž Pavel a ani nevím, kdo to je. Ale pak byl jiný Ananiáš. Ten, který sloužil apoštolu Pavlovi neboli Saulovi, který přišel do Damašku pronásledovat církev. A uviděl světlo z nebe, spadl z koně apoštol Pavel, nebo Saul. Oslepl, že? A šel do Damašku a Ananiášovi Bůh řekl, jdi do toho a toho domu a tam najdeš Pavla. A co řekl Ananiáš? Víte, to byl statečný člověk. Dívejte se, jak oni věřili Pánu. Ananiáš říká, on vraždí křesťany. Jako teďka, jako já mám jít někam do domu, kde je Saul, který ho předchází taková pověst, že ničí církev. A Pán mu říkal, neboj se, běž, on bude mou svatou nádobou. A já věřím, že ten Ananiáš, který takhle poslechl, má v nebi stejnou odměnu, jak ten apoštol Pavel, který udělal tak obrovskou práci. O Ananiášovi už vůbec nečteme. Ale byl poslušný. Amen. Nebyl to apoštol, nebyl to prorok, nebyl to učitel, byl to učedník Ananiáš, který byl ochotný. A i každý jeden z nás má být nastavený tak, aby byl ochotný poslouchat. Když mu Pán řekne, běž tam a tam, aby to udělal. Jednou v sobotu mi Pán řekl, běž za jedním kamarádem. Já jsem u něho nikdy nebyl. Já si teďka nepamatuju detaily, jestli jsem mu zavolal, ale já jsem v té době neměl mobil, tak jsem mu asi nezavolal. Ale šel jsem k němu domů a když jsem tam přišel, tak tam byl on a ještě možná 4 nebo 5 kluků. On je výborný bubeník a konzervatorista. A já jsem říkal, to je fajn, že mi jsem Pán poslal, budu jim kázat, a tak jsem jim kázal těm klukům. A oni se na mě dívali, jako že jsem spadl z višně. To poznáte, že jste spadli z višně, jo? To prostě nejde. Někdy kážete a nejde to. Jo, ale... A pak jsem si odskočil na toaletu a jak jsem se vracel, tak mě odchytla jeho maminka. A říká, co ty jsi zač? A já říkám, no jsem tady kamarád a tak. A teď se mnou začala bavit. A já jsem jí začal kázat evangelium, ona přijala Ježíše. A jak přijala Ježíše, tak vstala a začala vylívat alkohol, kde ho měla všude doma schovaný. V Alpě, úplně sofistikovaný, propracovaný úschovy před manželem. A teď do toho vstoupil ten syn. A říká mi, co ty jsi za člověka? Ona tam plakala, já jsem plakal, on plakal, všichni jsme plakali, prostě ona tam vylívala ten alkohol a on nevěděl, co se vůbec děje, protože mě znal jenom tak z klubu, když jsme spolu hrávali na džembe, jako být takový drum party. A najednou tam přijde za ním kamarád a jeho maminka přijala Ježíše. Víte co, přišli jenom jednou do církve. A pak jsem se před asi rokem dozvěděl, když jsem vezl jeho otce, tak jsem se ptal, a kde je vaše manželka? Ty to nevíš? My jsme se rozvedli, ona začala zase pít. A před 2 lety s ní se stala bezdomovkyně a před 2 lety ji zabili v parku. Ale ona je v nebi. Ona je v nebi. Haleluja. A já jsem slyšel, běž k němu domů. A myslel jsem si kvůli těm mladým. A byla to ta maminka. Takže nechte se použít. Máte tělo, máte autoritu tady na zemi. Můžete přinášet lidem dobrou zprávu o Ježíši Kristu, že za ně zemřel na kříži, že byl 3. dne vzkříšen a že když ho nazvou svým pánem, že budou zachráněni. Ne vždycky se vám povede lidi dovízt do církve.
Ale nejlepší je přivést Pánu. Aleluja. A samozřejmě neříkáme, že máme lidi nechávat na ulici nebo se o ně nestarat, to není pravda. Ale někdy, ať uděláš cokoliv, tak to třeba nevyjde. Říkal jsem tady to svědectví, teď co jsem říkal, že? Jednou jsem byl doma ještě svobodný a po ránu, a neříkal jsem to, jak jsem přijel do sousedku Pánu přes Skype, tak to do toho nepůjdeme. Ale prostě, když se necháš použít, a já jsem poslechl, tak Pán mi potom řekl, že když jsem se postaral o jeho věci, on se postaral o moje. A začaly se dít věci v mém životě. Změna církve, práce, manželka přišla, všechno najednou vlastně se stalo naraz. A já jsem koukal, co se děje. A přitom jsem udělal jenom něco malinkého pro Pána. Malinkého, že jsem byl ochotný zapřít sám sebe. A pochopte, mě se, ono to vypadá, že to jde samo, a já musím zapřít sebe. Mně se třeba nechce jít přes celý Prostějov někam poslechnout a vstoupit někam do domu, kde to neznám a vypadat, jak když jsem spadl z výšně. A co je to proti Pánu? Proti tomu, že vlastně sloužíš Pánu a nikdy nevíš, do jakého doby nacrkneš, co všechno se rozjede. A na to, aby jsme dokázali slyšet Pána, potřebujeme být plní Božího slova. Amen. Potřebujeme znát Boží slovo. Tak, to se mi tady přehodilo, tak nebudu vědět, co je to za verš, ale přesto vám ho řeknu, aby si ho pak najdete, jo? Slovo Kristovo, Izajáš to není. Slovo Kristovo, ať ve vás bohatě přebývá. Ať ve vás bohatě přebývá. Ve vás bohatě přebývá. Ve vší moudrosti se navzájem vyučujte a napomínejte a s vděčností zpívejte Bohu ve svých srdcích chválospěvy, oslavné zpěvy a duchovní písně. Je potřeba, aby v nás Boží slovo přebývalo v plnosti, nebo bohatě. Jiný překlad říká v plnosti. Bohatě, ať v nás přebývá slovo. Na to, aby v nás bohatě přebývalo slovo, potřebujeme to slovo číst. Amen. Ale nejenom ho číst, ale přemýšlet o něm. Víte, když jsem letěl do Irska s klukama, tak jsem celou noc nespal. Usnul jsem ve 12, v jednu mě zbudil syn, že mu špatně, tak jsem šel na jeho postel a tam jsem čuměl do tmy. Jak říkala paní Růžičková v tom filmu čumákovat do tmy. Tak jsem čumákoval do tmy. Ale rozjímal jsem slovo. Přemýšlel jsem o něm. A víte, já si nemusím zapnout v noci mobil a koukat do mobilu a potom rozjímat slovo. Když ve vás to slovo přebývá, tak vy máte problém zastavit to rozjímání. Ne, že se donutit k tomu rozjímání. Já vlastně přemýšlím pořád o Božím slově. Ale je to tím, že už mám načteno, že už vlastně dokážu i z paměti si spojovat věci v Biblii. Protože ve mně přebývá bohatě to slovo. A pak už přemýšlím o Božím slově, a když přemýšlíš o tom Božím slově, rozjímáš, tak dokážeš být citlivý na Ducha Svatého, dokážeš rozlišit jemný detaily, jak jste viděli včera, když jsme byli na návštěvě, tak prostě jsem zjistil, že se míjíme Božího Ducha, tak jsem to okamžitě utnul, že jsem nenechal jakoby to shromáždění nebo tu atmosféru, aby nás ďábel svedl někam. Úplně najednou jsem se cítil tak odporně, jako co to tady znamená tohle. Jo? Když jsem rozlišil, že tam prostě nějaký sny nebyly od Pána, že to, co se tam říká, že nepochází z Božího Ducha, že Boží Duch ti vždycky přináší pokoj a radost. A tak se pozná i víra. Když za něco věříš a máš ohledně toho absolutní pokoj a radost, tak věř, že se to stane. Když tam nejsou pochybnosti, když tam není, a teď já nemluvím o tom, že se máte vsugerovat, že nemáte pochybnosti a máte radost. Prostě poznáte, že máš pokoj nebo nepokoj. Jo.
A když za něco věříš a máš absolutní pokoj, a jako to, že jste dokázali takovou úžasnou evangelizaci zorganizovat v takových prostorách, a vy jste na to speciálně pomazaní, protože že v Hodoníně, když jste udělali evangelizaci, tak my máme sál zdarma. A včera jste místo 2000 € platili 400. To není normální, na to já nemám víru. Ale Kristián a vy ostatní máte, prostě jdete do toho a uděláte něco úžasného pro lidi. Amen. Takže slovo, ať ve vás přebývá bohatě. Bohatý, to je dobrý, ne? Amen. Boh a ty, bohatý. Boží. Mějte víru Boží, budete mít zboží. Zboží, že to od Boha, že to pochází od něj, že jsou to dobré dary. Z boží ruky. Z boží ruky, no. Takže, a když ve vás bohatě přebývá slovo, tak vlastně máte bohatství. Slovo je důležité. Pán Ježíš říká, když vybudujete svůj život na jeho slově, že máte život vybudovaný na skále. Kdo slyší má slova a plní je. Amen. Kdo slyší má slova a plní je podoben muži, který zbudoval svůj dům na skále. A kdo slyší má slova a neplní je podoben člověku, který zbudoval svůj dům na písku. Oni to můžou být opravdu oba krásné domy. Ale rozdíl je v tom, že když přijde povodeň, zemětřesení a jiné věci, tak ten, který je na písku, tak udělá a je z toho jenom ruina. A můžu vidět lidi, kteří nemají zbudovaný život na písmu, křesťany, a jejich život je ruina. Amen. Ruina. Ale vy nemusíte mít ze života ruinu, ale být slavní, bohatí. Když zbudujete svůj život na skále. A udržujte mezi sebou jednotu, zachovejte jednotu, milujte se, rozněcujte tu lásku, kterou v sobě máte, odpouštějte si navzájem. Nenechte, aby ďábel mezi vás zasel závist. Co ještě? Kořen hořkosti. Jako, víte, v církvi žádná církev není dokonalá. Není dokonalá. Ale na druhou stranu tato církev, do které chodíš, je ta nejlepší na světě. Zbor je nejlepší na světě a tento pastor je pro tebe ten nejlepší na světě. A jestli ne, tak si odpadl od Boha. Se bude muset přestěhovat. U nás to platí zase. Jo. Tvoje žena je nejkrásnější v této místnosti, pokud tady je. A jestli ne, tak si taky odpadl. Jasný? Potřebujeme být plný Ducha Svatého, aby jsme byli spokojení. Abyste dokázali ocenit ty dary, které jsou v ostatních lidech. A nenechte mezi sebe zase žádný kořené hořkosti. Prostě se navzájem milujte, odpouštějte si. A v církvi je to těžké, protože tam hodně lidí a někdy si lidi nesedí. Prostě někdo moc mluví, někdo málo mluví, někdo má dlouhé vlasy, někdo je plešatý a jako, někdo nosí brýle. A teď ještě navíc církev je jediná skupina, kde se můžou scházet bohatí a chudí. Jo? A teď vlastně, když tam přicházejí ti lidé, kteří jsou nízko, tak se začínají učit od těch, kteří jsou vysoko a Bůh je začne pozvedat. Amen. Ale ve světě to tak nefunguje. To je pěkná utopie. Jestli si myslíte, třeba jak býval po revoluci ten seriál Hospoda, jak se tam sešel. Popelník, doktor,
právní. A já jsem se vždycky na to díval a říkám, to je pěkná utopie, to jde jenom v církvi toto. Protože tam máme společný něco, co nás spojuje, a to je Ježíš Kristus a jeho duch. A vlastně naším úkolem je pozvedat ty, kdo jsou nízko, ale neznamená to, že oni nemají dary. Protože oni často bývají bohatí ve víře a dokážou být uzdravení a dokážou nést dál uzdravení. Lehce odpouštějí, proto nebývají nemocní. Uchovejte si čisté srdce, nenechte se tak jakoby rychle odpouštějte. Nedržte žádnou hořkost vůči nikomu. A nikdo ten růst nezastaví tady. Nikdo. Nemůže to zastavit. Haleluja. Haleluja. Ale to nejdůležitější je, abyste měli život zbudovaný na skále, na slově. Bohatě, aby ve vás přebývalo slovo. Protože, jak jsem říkal včera, do milosti vstoupíš tak, že do ní vstoupí skrze víru. Do milosti vstoupíš skrze víru. Jiným způsobem to nejde. Víra je poslušnost. Na to, abys mohl být poslušný, musíš slyšet. Na to, abys mohl slyšet, potřebuje v tobě přebývat Boží slovo v plnosti nebo bohatě. Na to, aby v tobě mohlo slovo bohatě přebývat, musíš ho číst a rozjímat o něm. A máš tady 5 takových bodů, který se ti pořád potřebuješ dokola, takhle jako takový koloběh. Být neustále v milosti, zůstávat v té milosti, nenechat se vytlačit z milosti. Milost není jenom to, že ti Pán odpustil hříchy. Milost je tvoje postavení v Kristu a milost je mocná. Protože ona vládne nyní. Pod starou smlouvou vládl hřích a měl moc ze zákona. Ale ty žiješ v milosti a ta je mocná skrze víru. Aleluja, skrze poslušnost. Skrze to, že a my jsme hříchu zemřeli. Já vás nepozbuzuju nikdy k hříchu. Jo? Včera jsme s jiným pastorem měli rozpravu a zdálo se mi, že si někdy lidi myslí, jako že když kážeme milost, že kážeme to, že lidé můžou řešit. To ne. Ale na druhou stranu všichni řešíme, že jo? Všichni míjíme ty nějaké věci ve svém životě. Ale žít v milosti znamená být si vědom toho, co pro mě Ježíš udělal na kříži, být mu za to vděčný a toužit mu, sloužit a poslouchat ho. A když sloužíš, posloucháš, následuješ Pána do těla. On je náš pastýř, takže ho máme následovat, že jo? Ale... Kolosenským 3.16. Nejen Jan 3.16, ale Kolosenským 3.16. Horlivě usiluj, aby ses před Boha postavil jako člověk osvědčený pracovník, který se nemusí stydět a který správně rozděluje slovo pravdy. Usiluj o to, aby ses před Boha postavil jako člověk osvědčený pracovník, který se nemusí stydět a který správně rozděluje slovo pravdy. To osvědčený v originále v řečtině znamená dokimos. A dokimos to pochází z finančnictví. A byli to lidé, kteří byli osvědčení v tom, že nešidí. Takže když ti Pán říká, že máš že jsi osvědčený pracovník, tak říká dokimos. A víte, ti dokimos to byli lidé, kteří pracovali ve finančnictví s mincemi a neopílovávali. Protože byli už v dávných dobách lidé, kteří každou minci trošku opílovali zlatou a pak ten prach vzali a udělali z toho další minci. A Pavel říká, že máme být dokimos, že máme být osvědčení pracovníci, ti, kteří nekupčí s Božím slovem, kteří ho kážou v plnosti. Ale to se zase dostávám k tomu, že abys mohl kázat v plnosti, nebo potřebuješ být plný toho slova. Rozumíte, celý to je o tom, ten váš úspěch v životě, jestli jaký uděláš postoj k tomu slovu. Jaký budeš mít postoj k Božímu slovu.
jestli se zbuduješ na skále nebo na písku. A ještě můžeme jít dál, nebudeme opilovat. Protože když nebudeš opilovávat a budeš opravdu studovat slovo a budeš ho brát kompletní, tak jak je, tak začneš vidět tajemství. Bude se ti to spojovat a budeš člověk, který zná Pána. V Biblii jsou 3 takové úrovně. Děti, mládenci a otcové. Děti vědí, že jsou jim odpuštěny hříchy. Mládenci zvítězili nad zlým a otcové poznali toho, který je od počátku. A sám si řekni, kde jsi. Jsi dítě, který ví, že jsou mu odpuštěny hříchy, jsi ten, který zvítězil nad zlým, nebo už znáš Pána. Bavili jsme se s Pavlíkem, on mi řekl jednou takový verš, on říká, boží cesty jsou nevyzpytatelné. A já jsem mu říkal, jednak to máš špatně, je tam nevystopovatelné a jeho úmysly nevyzpytatelné, a za druhé, my jsme pod novou smlouvou a už to není pravda. Protože on nám dal svého ducha a oznamuje nám věci, které mají nastat. Amen. Nevyzpytatelné a nevystopovatelné. Amen. To je jenom o tom, jaký máš přístup k Pánu. Buď s ním máš osobní vztah a potom víš, co on bude dělat. Amen. Jakým způsobem reaguje, co přichází. A nebo vztah nemáš a pak můžeš říkat, je to nevyzpytatelné, co ten Pán dělá. Ne, není to pravda. Pán Ježíš řekl, už vás nenazývám otroky. Amen. Jste přátelé. A přítel ví, otrok neví, co dělá Pán, ale vy to víte. Protože vám posílám Ducha Svatého, on ve vás bude a oznámí vám věci, které mají nastat. Takže spoustu věcí tak jako bezmyšlenkovitě přijímáme. Nevyzpytatelné věci. Jedna sestřička mi říkala včera, ať tě Bůh provází. A já nechtěl jsem být už teda takovej. A říkám si, no a co má dělat, když je ve mně? Spíš, abych já ho provázel, ne? Já musím být tam. Ale vidíte, jsou takový zaryty, takový náboženský věci, které ani někdy nerozsuzujeme skrze písmo. A říkám, ať mě Pán provází. Ale to je úplně prázdná věc. Úplně prázdná věta. Ať tě Pán provází. Jednak, když ho máš v sobě, tak musí, ale ne vždy to dělá z radosti. Ne, že bys toho Pán měl radost, že tě musí provázet. A ty z toho taky nemáš radost, že on tě musí provázet. Lepší je, když ty doprovázíš Pána, když jdeš tam, kam tě on posílá. Amen. Takže slovo ve vás ať přebývá v plnosti, buďte osvědčení pracovníci, kteří jsou dokymos, kteří neopilovávají slovo. Neopilovávejte slovo. Služebník, který se nemusí stydět, který správně rozděluje slovo pravdy. A to rozděluje tam špatně. To rozděluje je tam špatně, protože my slovo nemůžeme rozdělit. Nemůžeme ho rozdělovat. To totiž to pochází z řečtiny slovo ortotomeo a znamená to rovný přesný řez, ale taky přímka. Pavel chtěl říct, že máme být přesní. Ne, že ho máme rozdělovat slovo. To by si protiřečilo z Židy, z knihy Židům, kde je napsáno, že to slovo je ostré, jak dvousečný meč a rozděluje ducha a duši. Slovo nemůžeš rozdělit, ale slovo rozděluje. A když jsi plný Božího slova, tak dokážeš rozsoudit, co je z duše a co je z ducha. Jseš citlivý na takové jemné detaily, kdy poznáš, toto je z Božího ducha, toto je Bůh, který tě mi promlouvá, a tohle je duševní věc, která nepochází z Božího ducha. Tak jak jsme to včera kolem těch snů rozsoudili, že už je to duše, že to s duchem nemá nic společného. Protože se vytratila radost, vytratil se pokoj.
Římanům 15.4 je napsáno, že všechno, co by si bylo napsáno k našemu poučení, abychom skrze trpělivost a povzbuzení z písem měli naději. Všechno, co bylo napsáno k našemu poučení. A víte, v Biblii není napsané vždycky jenom to správné. Jsou tam napsány i chyby služebníků, jak králů, tak i apoštolů, a my se od nich můžeme učit. Nemusíte úplně ve všem následovat apoštoly, když třeba je tam jasný, že udělali chybu. Je to napsáno k našemu poučení, protože Pán chce, aby jsme neopakovali chyby. Vy se můžete naučit následovat Pána skrze poslušnost, anebo Zkušenost. co? No tak skrze víru musíš každopádně. Ale můžeš se naučit Pána žít skrze poslušnost, anebo skrze zkušenost. A zkušenost není ta nejlepší cesta. Ta poslušnost je lepší. Amen. Protože spoustu špatné zkušeností nezažiješ. Takže vlastně my, jak vám sloužíme s Kristiánem a s dalšími služebníky, tak vlastně vám sloužíme tak, aby jste neopakovali naše chyby. Protože já jsem si prošel věcma, když jsem minul Boží vůli. A vím, co znamená být v milosti a potřebovat milosrdenství. Být v milosti znamená být v Boží vůli. Potřebovat milosrdenství znamená, aby vás Bůh dostal do té milosti, aby vás jakoby... A nová smlouva je smlouva milosti, kdy vy máte chodit v moci. Nemáte se na sebe dívat, jako že Bůh je vedle tebe, ale že Bůh je nás skrze tebe. Protože Daniel říká, ti, kdo znají svého Boha, budou činit mocné výpady. To už jsem vám říkal několikrát tady. Ti, kteří znají svého Pána, svého Boha, budou dělat mocné výpady. A je to psané tady od těch posledních časů, že budete dělat mocné výpady. Ti, kteří znají svého Pána. Mocné výpady, že vlastně se nezastrašíte, nenecháte se zastrašit a budete směle kázat slovo. Budete se modlit za nemocné, uzdravovat je a vysvobozovat je z ohně. Vlastně vy jste poslaní, abyste vysvobozovali lidi z ohně. Říká to Juda. Vysvobozujte lidi z ohně, ale máme si zároveň dávat pozor na jejich pošpíněný šat, aby jsme se nechali, rozumíte? My je potřebujeme dostat do svatosti, do čistoty, ne sklouznout s těma tam, kde byli. Ale potřebuješ být mocný v slovu, mocný v Pánu a nebát se. K tomu vás budu pozbuzovat, pořád, že jsou ve vás dary a nemáte se bát. A je úžasné, co Bůh mezi váma za rok udělal. Ono je to možná víc, ale vlastně takhle, jak se scházíte, tak to ani není rok. Poslední jsem se ptal, Tomína říkal 7 měsíců, teď to bude 9. No, já jsem si to myslel, jsem tak odhadl. Takže Bůh mezi vámi dělá úžasné věci. Jenom potřebujete mít opravdu dobrý vztah k slovu. Protože když znáte slovo, máte zbudovaný svůj dům na skále, znáte svého Pána, tak když vám někdo začne říkat nějaké věci, které nejsou v duchu, oni můžou být v písmu, ale jsou vytrženy z kontextu a chtějí vám říct, že něco. Třeba, ať ti Pán provází. A ty řekneš, co jsi říkal? Jste Boh. To říkávám někdy, já říkám někdy, když lidé říkají buď s Pánem, tak já říkám, jste Boh. Halleluja. Jsou to někdy taky jemný detaily. A když jste plní slova, tak to rozsoudíte. Do tohohle se nenechám vůbec zatáhnout. Skrze to, že ve vás přebývá to slovo, tak vás bude i varovat před špatnými lidmi. Amen. A apoštol Pavel říká, doufám, že ve svém svědomí do mě vidíte, že vás neobelhávám. Vy jste schopni vidět skrze ducha, když jste citliví do svědomí lidí. A víte,
do tohohle nejdu. A oni vás budou přemlouvat a stejně ty budeš vlastně, když chceš do toho jít, tak úplně musíš zapřít sám sebe, proč bys to dělal. Můžeš se namočit do věcí, které ti potom přinesou spoustu starostí. Nenechte se manipulovat, studujte slovo. Kristián je dobře vyučený, on vlastně jde správnou cestou. Víte co, on se naučil věci skrze zkušenost a teď už je poslušný. Amen. On ví, co to je minout Boží vůli, minout milost a být svíranej do kazajky nebo do svěráku. Protože ďábel on pořád přitahuje, když se dostanete mimo milost. Pořád vás šroubuje a vy se snažíte s tím spírat a pořád říkáte, proč to nejde. A když chodíte v milosti, tak jste mocní. A nenecháte se šroubovat, nenecháte se svazovat, nenecháte se zavlít do nějakého zákona. A když jste v Boží vůli, tak jak říkal minulý týden Marian u nás, jo, Marian. Mně se vždycky všechno zmotá, Marian, Kristián, Radim, Martin. Takže Marian říkal, ale když jsi v Boží vůli, takže i když přijdou protivenství, tak vlastně tě to vůbec nezajímá, protože tím projdeš. Amen. Protože máš tu víru, máš tu jistotu. A Mojžíš měl protivenství, že, když přišel k moři. To vypadalo docela slušně. Jako na slušný problém. A moře se otevřelo. Amen. Vlastně takhle to řeší člověk, který chodí v duchu. Otevře se moře. Nebo Pán Ježíš chodil po moři. To je fascinující, dokážete si to představit. On řekl, je sám na tom ostrově a řekne učedníkům, odplujte na druhou stranu. Děcko si vychlouvají. V jazycích, no, Bůh si skrze ústy nevolvně a kojenců vybudoval mocný val. Skrze ústa, skrze chválu ústy kojenců, nebo jak to tam je. Choďte v duchu, buďte lidé ducha, kteří znají svého Pána a kteří reagují jen na jeho hlas. Haleluja.